Stanovení termotolerantních koliformních bakterií. Termotolerantní koliformní bakterie jsou gramnegativní tyčinky netvořící spory z čeledi Enterobacteriaceae, které tvoří po 24-hodinové kultivaci za aerobních podmínek při 44 stupních Celsia charakteristické tmavě modré kolonie. Jejich stanovení se provádí na selektivním kultivačním médiu MFC agar. Do skupiny termotolerantních koliformních bakterií patří Escherichia coli, jejich přítomnost ve vodě je indikátorem fekálního znečištění. Stanovení termotolerantních koliformních bakterií začíná membránovou filtrací řádně protřepaného vzorku vody, která se provádí přes jednorázový sterilní membránový filtr o velikosti pórů žádná celá 45 mikrometrů. Po filtraci se membránový filtr přenese na povrch kultivační půdy MFC agar a po uzavření Petriho misky se kultivuje v termostatu při teplotě 44 stupňů Celsia po dobu 24 hodin. Po 24-hodinové kultivaci se Petriho misky s MFC agarem z termostatu vytáhnou a sleduje se přítomnost vytvořených tmavě modrých kolonií. V našem případě jsou tyto tmavě modré kolonie přítomny. Vlastní potvrzení přítomnosti bakterie Escherichia coli se provádí pomocí M. coli testu, který se vloží do Petriho misky a k němu se přidá žádná celá 9 ml fyziologického roztoku. Pomocí vysterilizované pinzety se membránový filtr s vytvořenými tmavě modrými koloniemi, v našem případě 12, přenese do Petriho misky s M. coli testem. Po uzavření a označení se takto připravená Petriho miska s M. coli testem uloží do termostatu ke kultivaci při teplotě 36 stupňů Celsia po dobu 4 hodin. Po 4-hodinové kultivaci se Petriho miska s M. coli testem z termostatu vytáhne a po otevření se membránový filtr s tmavě modrými koloniemi prosvítí UV lampou o vlnové délce 360 nanometrů. Následně se odečítají kolonie, které se pod UV lampou prosvítily. V našem případě je tato kolonie 1 a je potvrzením přítomnosti bakterie Escherichia coli v odebraném vzorku vody. Stanovení koliformních bakterií. Koliformní bakterie se nachází v trávicím traktu lidí a živočichů a proto jsou nejvýznamnějším indikátorem fekálního znečištění vody. Za koliformní jsou považovány rody Escherichia, Citrobacter, Enterobacter a Klebsiella. Stanovení koliformních bakterií začíná opět membránovou filtrací řádně protřepaného vzorku vody, která se provádí přes jednorázový sterilní membránový filtr o velikosti pórů žádná celá 45 mikrometrů. Po filtraci se membránový filtr přenese na povrch kultivační půdy endoagar a po uzavření Petriho misky se kultivuje v termostatu při teplotě 36 stupňů Celsia po dobu 24 hodin. Po 24-hodinové kultivaci se Petriho misky s endoagarem z termostatu vytáhnou a sleduje se přítomnost vytvořených červených kolonií s kovovým leskem. V našem případě
nejsou tyto kolonie přítomny. Vlastní potvrzení přítomnosti koliformních bakterií se provádí pomocí oxytestu. Po provedení oxytestu se sledují kolonie, které nezmodraly a zůstaly červené s kovovým leskem. Tyto kolonie, u kterých nedošlo ke změně zbarvení, jsou potvrzené koliformní bakterie. Stanovení mikroorganismů při 22 a 36 stupních Celsia. Mikroorganismy kultivovatelné při 22 a 36 stupních Celsia pochází z různých zdrojů a jsou indikátorem obecného znečištění vody. Pro jejich stanovení se připraví dvě sterilní Petriho misky, do nich se odpipetuje po 1 ml řádně promíchaného odebraného vzorku vody a zalíjí se tia agarem. Po uzavření a schlazení se Petriho misky uloží do termostatu, a to dnem vzhůru. První z nich se kultivuje při teplotě 22 stupňů Celsia po dobu 72 hodin, druhá pak při teplotě 36 stupňů Celsia po dobu 48 hodin. Po stanovené době kultivace se Petriho misky z termostatu vytáhnou a rozdělí na 4 stejná políčka. Petriho misky se vloží do takzvané počítačky, kde se prosvítí a fixem se označují jednotlivé vytvořené kolonie. Každá fixem označená vytvořená kolonie se pak automaticky počítá. Pro mikroorganismy kultivovatelné při 22 stupních Celsia platí limit maximálně 200 KTE na 1 ml. Pro mikroorganismy kultivovatelné při 36 stupních Celsia platí limit maximálně 20 KTE na 1 ml.